Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Začali jsme mít mozky trošku vymité, tím luxusem západní. Já vám jenom říkám. Moment! Tragicky skončila úterní nehoda v Kožlanech na Plzeňsku. Do 82-letého motorkáře tam narazilo osobní auto. Seniora, který utrpěl vážná zranění, přepravil vrtulník záchranářů do nemocnice. Tam později zraněním podlehl. Červnové volby do Evropského parlamentu by mohly uvrhnout vládní koalici německého kancléře Olafa Scholze do hluboké krize. Značné obavy vyvolávají jejich možné výsledky zejména u liberálních svobodných demokratů. Chystá se skutečně Miroslav Kalousek založit novou stranu? Co mu nejvíce vadí na politice Fialovy vlády? A proč se rozhodl dělat pravidelné pořady s Jaromírem Soukupem? Na další akci Na pivo s Mirkem vysvětlil Kalousek mnohé. Tentokrát vyrazil do Jablonce nad Nisou, kde diskutoval s lidmi. Jedno téma tazatelé vůbec neřešili, Markétu Pekarovou Adamovou. Její jméno na akci nepadlo. Na konci června opustí vedení České televize Jan Maxa, který vede divizi digitální služby. O tom, kdo ho nahradí, bude generální ředitel veřejnoprávní televize Jan Souček jednat s potenciálními nástupci v nadcházejícím období. Nevylučuje ale, že může dojít ke zjednodušení řídící struktury této divize. Rozbíhající se kampaň před volbami do Evropského parlamentu přivedla na scénu i jeden zdánlivě až žabomyší spor. SAN a Piráti se přou o to, komu připadne post eurokomisaře, eurokomisařky, zda Danuši Nerudové nebo lídrovi pirátské eurokandidátky Marcelu Kolajovi. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže v loňském roce uložil za kartelové dohody, zneužití dominantního postavení a další pochybení narušující hospodářskou soutěž pokuty v celkové výši 268 milionů korun. Ve srovnání s rokem 2022 to je o 169 milionů méně. Šlo například o kartel souvislosti s modernizací železničních přejezdů či o kartel distributorů elektroniky Xiaomi. Rusové pokračují v útocích na ukrajinskou energetickou síť, ale už jinak než dříve. Moskva se nyní zaměřuje na méně chráněné oblasti a snaží se napáchat škody, jež nepůjdou jen tak opravit. Místopředseda SPD Radim Fiala v pořadu k věci na CNN Prima News hovořil o tom, že eurovolby jsou referendem o politice Evropské unie. Věří, že mohou změnit retoriku EU a zrušit Green Deal. Budeme na tom pracovat s Orbánem a Ficem, uvedl Radim Fiala s tím, že pokud by se to nepodařilo, slibuje lidem jízdní řád o vystoupení z EU. Policie vyšetřuje po úterním zásahu na radnici v Liberci podle státního zastupitelství tři kauzy, v nichž bylo obviněno celkem 7 lidí. V jedné, která souvisí se zadáváním veřejných zakázek na opravy komunikací, obvinila 6 osob. Ve druhé věci čelí obvinění kvůli podezření z přijetí úplatku a zneužití pravomoci úřední osoby 1 člověk a ve třetí kauze zatím nikdo obviněn nebyl. Okresní soud v Teplicích dnes začal projednávat výbuch muničního skladu, ke kterému došlo na podzim před 4 lety v Bílině. Výbuch ohrozil desítky lidí a řadu firem v části Chudeřice. Podle obžaloby tehdejší ředitel policejní pyrotechnické služby Michal Dlouhý a bývalý vedoucí teplické pyrotechnické expozitury Daniel Petráš při výkonu svých funkcí nedodržovali pravidla při nakládání s nalezenou municí. 43-letou ženu sboru u Skuče na Chrudimsku v pondělí zavraždil kvůli dlouhodobým neschodám její 19-letý syn. Soud poslal mladíka do vazby. Policisté jej obvinili z vraždy a hrozí mu výjimečný trest. O strašení velkou válkou se mluví od ruského vpádu na Ukrajinu. Není divu. V Evropě poprvé od roku 1945 napadl jeden velký suverénní stát, člen OSN, jiný velký suverénní stát, též člena OSN. To vyvolá úvahy o riziku velké války. Spojit dobro, pomoc a pohyb. Proto se rozhodli zhruba čtvrt roku po tragické střelbě na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy studenti Fakulty tělesné výchovy a sportu. Veškerý výtěžek jejich úterní charitativní akce Hřejemně pohyb totiž poputuje nadaci Perko, která poskytuje psychologickou podporu postiženým prosincovou tragédií. 34-letý Ukrajinec se přiznal k vraždě 3 lidí ve Varšavě, píší polská média s odvoláním na mluvčího okresní prokuratury ve Varšavě Simona Banu. Už úterý Bana informoval, že polská policie zadržela 7 lidí poté, co nalezla 4 mrtvá těla v opuštěné budově ve Varšavě a že mezi zadrženými jsou i ukrajinští občané. Stát by se měl na základě nepravomocného rozsudku omluvit SPD za její spojení s xenofobií a předsudečnou nenávistí ve správě ministerstva vnitra. Ministerstvo se patrně odvolá a tak si na konečný soudní verdikt ještě počkáme. Nicméně celý spor je užitečným připomenutím toho, že slova stále něco znamenají. Bezpečnost a migrace. Pomoc Ukrajině. Green Deal. To probrala 8 kandidátů v superdebatě lídrů na CNN Prima News.
Upoutala zejména kandidátka STAN Danuše Nerudová, která tvrdila, populistické strany straší, žádní migranti tady nejsou. Vzbudila posměch přítomných. A kandidát SPD Petr Mach se jí ptal, kudy jela do Bruselu. Dotační mentalita prorůstá Českem a skoro to vypadá, že kdo nepožádá o dotace, je hloupý, nejvíc o státní peníze žádají bohatí, kteří to maskují tím, že chtějí pomoci chudým. Hezkým příkladem jsou banky. Švýcarská firma Tovit zaslala koncem ledna českému ministerstvu financí takzvané oznámení o sporu, ve kterém tvrdí, že stát porušil její investici. Spor souvisí s kauzou Diag Human a podle českého rozhlasu Radiožurnálu žádají společnost Tovit Machinery Trading a dva švýcarští občané po České republice téměř 4 miliardy korun. Rusko v noci na dnešek podniklo rozsáhlý útok na energetickou infrastrukturu ve čtyřech ukrajinských oblastech. Informoval o tom ukrajinský ministr energetiky Herman Halučešenko. Poškozeny byly mimo jiné dvě tepelné elektrárny největší ukrajinské elektrárenské společnosti TEK. Kvůli ruským útokům na západě Ukrajiny vzlétly polské a spojenecké stíhačky, informovala polská armáda. Už ani Ukrajinci nevěří, alespoň ne většina, že pro ně válka s ruskými agresory skončí vítězstvím v podobě návratu hranic z roku 1991. A zatímco Ukrajinci ztrácí víru, nezávislý publicista Tucker Carlson poukazuje v souvislosti s válkou na okolnost, kterou považuje za hanebnou. Vojenský analytik Tyler Weaver předpokládá, že po válce se objeví hodně divných výmluv, jak mohli být Rusové skoro poražení, ale najednou dali dohromady armádu, kterou porazili Ukrajinu. Česká europoslankyně Martina Dlabajová, nezávislá do Loňska za ANO, dostala nabídku, aby do červnových evropských voleb vedla v jednom z pěti volebních okrsků v Itálii tamní liberální koalici. Pokud to přijme, stane se první europoslankyní za Česko po vstupu do Evropské unie v roce 2004, která kandiduje v jiné členské zemi. Poslanci mají ve čtvrtek na popud opozičního hnutí ANO projednávat vymlčené korupční kauzy vládních stran. Takový je název mimořádné schůze, o jejíž konání ANO usiluje. Opoziční hnutí se na ní chce opět zabývat například podnikatelskou družstevní záložnou, ve které měl v minulosti uložené peníze i premiér a předseda ODS Petr Fiala. Ústečtí krajští kriminalisté se zabývají násilnou smrtí, k níž podle vyšetřování došlo včera v pozdních večerních hodinách v obci Želenice na Mostecku. V souvislosti s tímto incidentem policisté zadrželi jednoho člověka. Na španělských Kanárských ostrovech u města Porto de la Cruz ve středu zemřel český turista. Při fotografování rozbouřeného moře spadl do vody. Zvle ho záchranáři vytáhli za pomoci vrtulníku, 53-letého muže se jim však nepodařil oživit. U krajského soudu v Plzni dnes stanul 32-letý Marek F. z Karlovarska, ke kterému utekla od rodičů 13-letá dívka. Podle spisu se do muže zpočátku bezhlavě zamilovala, ale on jí 2 roky byl a dával jí marihuanu i pervitin. Její nahé fotografie dával na internet. Navíc ji prodával klientům jako prostitutku a ona mu musela odevzdávat peníze. Ve věku 77 let zemřel náhle ve středu bývalý dlouholetý poslanec Miroslav Krajíček. V tiskové zprávě to ve čtvrtek oznámila vládní ODS, jejímž členem byl od roku 1993. Krajíček působil také jako zastupitel města Opavy či jako generální ředitel státního podniku Povodí Odry. Polská armáda v noci kvůli ruským útokům na západ Ukrajiny aktivovala stroje, aby ochránila svůj vzdušný prostor. Do vzduchu vzlétly stíhačky spolu se spojeneckými. Rusko v noci na čtvrtek podniklo rozsáhlý útok na energetickou infrastrukturu ve čtyřech ukrajinských oblastech. V Česku dnes žije asi 14 000 ukrajinských dětí, které nejsou zapsané do žádné školy. Tvoří téměř 30% všech Ukrajinců ve věku od 6 do 14 let. Přiznávají, že je mnohdy odmítají přijmout. Ruský nacionalista Igor Girkin, který si v současnosti odpikává v ruském vězení trest za výzvy k extremistické činnosti, žádá o vyslání do bojů na Ukrajinu. Ruským médiím to řekl Girkinův advokát. Někdejší důstojník tajné služby FSB od jara 2014 velel milicím pro ruských separatistů na východě Ukrajiny, už v srpnu téhož roku byl ale odvolán do Ruska. Blížící se volby do Evropského parlamentu oživují debatu o budoucnosti Evropské unie. Navzdory tomu, že twitterovská zkratka USA inovují, Čína napodobuje a EU reguluje, je poněkud zjednodušující, koneckonců Čína už zdaleka jen nekopíruje, stále obsahuje ohledně EU docela dost pravdy. Politolog a šéf motoristů Macinka zaměřil pozornost na nové výroky zaznívající kolem války na Ukrajině v rozhovoru pro XTV. Souhlasí s velikonoční výzvou papeže o příměří a vyjednávání na Ukrajině. Rusko je podle Macinky zřejmě v převaze a může se stát, že premiér Petr Fiala brzy nebude mít nakoupenou munici komu dát. EU by podle něj měla naslouchat evropským občanům volajícím po míru. České letouny mají opět našlápnuto k perspektivní budoucnosti.
Své o tom ví mimo jiné také v Aerovodochody, kde letos slaví nejen stá pátá výročí od založení jedné z nejstarších leteckých továren na světě, ale také obchodní úspěchy vlajkové lodi továrny letounu L39NG. By se mimo jiné měl stát také cvičným letounem pro české či německé piloty, kteří mají později usednout do kokpitu amerických stíhaček F-35, o jejichž nákupu před časem rozhodl kabinet Petra Fialy. Server nejčtenějšího německého listu Bild odpálil bezmála mediální bombu. Oznámil, že německá veřejnoprávní televizní síť ARD zpochybňuje oficiální policejní statistiky a snaží se omluvit pachatele zločinů z řad migrantů. Spolkový předseda německé policejní unie se ARD vysmál. Politici z řad opoziční CDU jsou prý v šoku. Ve sněmovně to opět vřelo. Předseda pětikoaliční vlády schytával slovní ránu za ranou od opozičních poslanců hnutí ANO. Nejen kvůli kauze Kampelička. Leč přišla i na inflaci, která podle Havlíčka připravila národ až o 28% úspor. A nakonec došlo i na kokain v nose TOP 09. Budějovičtí policisté řeší neobvyklý případ. Na konci minulého týdne senior na elektrokole narazil do závory na parkovišti u nemocnice. Tu poškodil a následně ještě pár minut na parkovišti pobyl. Záhy ujel. Policie po něm pátrá. Belgická média informují o skandálu otřásajícím tamnějším vězeňstvím. V největším nápravném zařízení v zemi se údajně dozorci a další zaměstnanci oddávali nevázaným orgiím přímo v prostorách věznice. Podle tisku se na nich podílela zejména dozorkyně, kterou nejmenované zdroje označily za nymfomanku. Na nicméně svou účast na daných praktikách popírá a uvádí, že jí obvinění zničila život. Důvodem hospitalizace bývalého prezidenta Miloše Zemana byl metabolický rozvrat v rámci alkoholické jaterní cirhózy, napsala před 3 lety na svůj blog lékařka a exministrině Jamila Stehlíková. Za tyto výroky ji Zeman zažaloval. Obvodní soud pro Prahu 3 ve čtvrtek za zavřenými dveřmi vyslechl znalkyni, která vypracovala Zemanův zdravotní posudek. Senát odročil jednání na květen, kdyby měl zaznít i rozsudek. Český prezident Petr Pavel se ve Vilniusu sešel se svým ukrajinským protějškem Volodymyrem Zelenským, který mimo jiné poděkoval České republice za iniciativu na zajištění munice pro napadenou zemi ve státech mimo Evropskou unii. Oba prezidenti se v Litvě zúčastní summitu iniciativy Trojmoří. Šéf hnutí ANO Andrej Babiš na čtvrteční mimořádné schůzi poslanecké sněmovny vysvětloval přítomným poslancům a školákům na exkurzi, jak se zdražily za vlády Petra Fialy potraviny. Tohle je rohlík 43 gramů tukový, máchal Babiš rohlíkem u řečnického pultu. Víte, kolik stál tenhle rohlík za Babiše? 1,70 až 1,90 koruny. Kolik stojí za Fialy? 2,70 v Lidlu a 2,90 v Tesku. Je to trojčlenka, vyučoval Babiš, který si připravil i další příklady zdražených potravin. Od doby, kdy policie se soudním příkazem v ruce prohledala kancelář Petra Hladíka, tehdejšího náměstka brněnské primátorky Vaňkové, v kauze machinací s byty, o dotyčném bylo slyšet pomálu. Byť by člověk čekal opak, když se stal Hladík ministrem pro životní prostředí. Ukrajinský parlament přijal zákon o mobilizaci. Pro mnohé kontroverzní norma má posílit armádu, čelící více než 2 roky ruské agresi. Ukrajinský generál Jurij Sodol dnes poslance varoval, že armádě chybí lidé a Rusko má na některých místech fronty výraznou početní převahu. Vstup zákona v platnost vyžaduje ještě podpis prezidenta Volodymyra Zelenského. Dvě hlavní španělské levicové strany vyzvaly premiéra Pedra Sáncheze, aby vzal zpět svůj závazek zvýšit do roku 2029 rozpočet na obranu země na 2% HDP v souladu se závazky vůči NATO. Většina španělské dělnické třídy by neměla přinášet žádné oběti na vykrmování vojenského průmyslu nebo válečného hospodářství, uvedl mluvčí radikálně levicové strany Sumar. Politici z progresivně levicové strany Podemos také žádají, aby Španělsko přerušilo styky s Izraelem a uznalo Palestinu jako právoplatný stát. Mladých, kteří kvůli duševním potížím končí v invalidním důchodu, přibývá. Jen za poslední rok jde o 200 nových případů. Pokud část dospívání stráví v ústavu, nejsou schopni dostudovat, fungovat a pracovat, upozorňuje primář bohnické psychiatrie Michal Považan. Nezřídka se také stává, že pro ně neexistuje dostupná péče a tedy ani možnost zařadit se do života. Na Slovensku ve čtvrtek jednali slovenská a ukrajinská vláda, a to i za účasti premiérů Roberta Fica a Denise Šmihala. Slovensko chce podle Fica být dobrým, přátelským a solidárním sousedem. Podporuje prý i ambice Ukrajiny na vstup do EU. Oba premiéři se sešli už v lednu v ukrajinském Užhorodu. Slovensko po Ficově nástupu Kyjevu zastavilo vojenskou pomoc ze státních zásob. Po letech dohadování bude mít Evropa nová pravidla pro zacházení s uprchlíky a pomoc zemím, kde je jich nejvíc. Jako vždy v Unii je to kompromis. Tentokrát ovšem vyhovuje málo komu. Z toho uklidnění to tak na mnoha místech v Evropě přináší napětí a mimo jiné rozkládá i českou vládní koalici.
Jde totiž i o přesídlování běženců a o peníze. Nově zvolený slovenský prezident Peter Pellegrini vyzval slovenské občany, aby přestali s projevy nenávisti, které se po volbách ve společnosti neustále stupňují. Pellegrini vzkázal zejména svým nevoličům, že je třeba smířit se s demokratickým rozhodnutím většiny. K zastavení nenávisti a rozdělování společnosti vyzvala i prezidentka Zuzana Čaputová, která prosí, aby si lidé více vážili jeden druhého. Státní zástupce žádá trest 20 let vězení pro cizince, který odpálil manželce ve vagině petardu, informoval ve čtvrtek server novinky.cz. Na muže z Ukrajiny podal státní zástupce Martin Rykl obžalobu pro pokus o vraždu. Na podle žalobce po útoku nezemřela jen díky rychlému zásahu lékařů. Důvody k přerušení mezivládních konzultací se Slovenskem jsou trapné výmluvy, je to pokračování ostud v zahraniční politice, která je primitivní, kritizoval bývalý prezident Miloš Zeman kroky vlády premiéra Petra Fialy v rozhovoru pro CNN Prima News. Prozradil také, že se stále ještě nevzdává naděje vtáhnout Rusko do Evropy. V červnu vyprší mandát dalším dvěma ústavním soudcům. Na jejich místa bude muset prezident Petr Pavel jmenovat nové. Ve veřejném prostoru zaznívají dvě jména, advokát Pavel Uhl a soudce Tomáš Langášek. Oba potvrdili, že stanuli před prezidentovým poradním panelem. Ten vede profesor Jan Kysela. Adeptů je ale vícero, jak potvrdil mluvčí prezidenta. Těch jmen je zatím víc, než kolik bude navržených ústavních soudců, sdělil médiím Vojtěch Šeliga. Přes 4 miliony tun ruské ropy přitekly loni ropovodem Družba do Česka. Respektive do rafinérií petrolejářské společnosti Orlen Unipetrol. Česko má, co se týče dovozu ropy z Ruska, dočasnou výjimku z evropského embarga, jelikož kapacita potrubí, na které je Česko napojeno ze západu, zatím nestačí na pokrytí celé domácí spotřeby ropy. Unipetrol jako jediný dovozce u nás výjimky EU náležitě využil. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy dejte odběr. Čau. Money, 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 it's a rich man's world. No, tak to je Abba.